Láska jsme my a vše, co nás obklopuje. Bez lásky by nebylo vůbec nic. Láska září, láska tvoří, láska naplňuje a obohacuje svou energií celé veškerenstvo. Láska je stav věčnosti, kterou kráčíme bez zastavení. Každý vytváříme jeden odlišný příběh života, se kterým souzníme a zařazujeme do něho to, co se nám zdá pro náš život to nejlepší. Žít v harmonii je snem každého člověka. Žít v míru, bez válek, v souladu s přírodou a radovat se z každého dne. Stejně tak, jako se každé ráno probouzí den, tak se každé ráno v nás probouzí nová naděje, která nám umožní pochopení a přijetí veškerého dění, které se okolo nás odvíjí. Lidské srdce je velmi bohaté. Dokáže ze sebe lásku dávat a nikdy jí neubyde. Neboť ta láska proudí z Božího zdroje a je nekonečná, nezastavitelná. Je jako světelná řeka, která otevírá lidská srdce. Lásky se není třeba bát. Je třeba ji chránit, posilovat a ukazovat těm, kteří se jí straní a nevnímají její sílu. Vždyť jen láska stvořila vesmír a vše, co je v něm. Není to souhra žádných náhod. Je to něco, co člověk nemůže pochopit, protože má pouze 5 smyslů. A i když se otevře ten 6., neznamená to z pohledu vesmíru nic. Člověk je uzavřen v jakési smyslové krychli a ta mu brání poznávat svět za jejími stěnami, kde je to, co člověk neustále touží odhalit. Není však důležité projít někam, čemu bychom nerozuměli, co bychom nepochopili. Je třeba vnímat sílu lásky, která nám otevře mnoho uzamčených dveří. K čemu je člověku otevřít něco, co nepřinese do jeho života žádnou změnu k lepšímu? Přinese spíše zmatek a chaos. Lidský život je nastavený vyšší mocí. A my jako lidé ho moc nezvládáme. Stavíme se k němu jako k velké samozřejmosti a neuvědomujeme si křehkost, kterou v sobě každá lidská duše má. Vše živé touží žít. Má obrovský pud sebezáchovy. A ten, kdo tento pud ztratil, ten si svůj pramen lásky vědomě uzavřel. Kam se poděla ta touha po životě? Co se to stalo s člověkem, který si vědomě vezme život a ani neví,
co ho dál čeká. Jsme jako zářiče, které napájí vše okolo sebe. Vzájemně se udržujeme při životě. Není to na jednotlivci, ale je to na celém společenství lidstva. Ve své podstatě nejsme tak dokonalí, jak si myslíme. Před námi zde žili lidé, kteří byli měli větší schopnosti a větší náboj lásky. Proto byli spojeni s nebeskými světelnými anděli. My jsme jen slabými pozůstatky těch, kteří stáli na výšinách a konali zázraky. My si neuvědomujeme pravou podstatu lásky, kterou máme v sobě. Přehlížíme ji a mnoho z nás dává přednost úplně jiným hodnotám. Vzdalujeme se vzájemně od sebe. Hledáme stále vyšší cíle, aniž bychom si vytvořili pevné základy. A pak se lidé diví, když se jejich sny zbortí. Člověk nepotřebuje k životu to, co se okolo nás vytváří, protože to, co nás obklopuje, lidský život zabíjí a zabíjí i přírodu. Málo se díváme do budoucnosti. Stále se vracíme do minulosti, tápeme v historii a na tom lidstvo staví svůj život. A kde je láska? Ta opravdová, nádherná a uzdravující. V každodenním shonu si ji ani neuvědomujeme. Neuvědomujeme si, že existuje. Jen někdy v takových malých probuzeních víme, že je, ale jde mimo nás. Láska není o slovech. Láska je o prožitku a uvědomění. Proto je to stav. Nic víc. Když člověk není ve stavu lásky, cítí se sám, opuštěný, nemilovaný. Život se mu zdá nespravedlivý a těžký. Jenže je to všechno jen reakce člověka na jakoukoliv situaci. Je to reakce mysli. Svět a život má své priority a my v nich hledáme jen to nejlepší pro nás. Zavrhujeme to, s čím nerezonujeme, ale neuvědomujeme si už, že s tím rezonují ti druzí. Nedá se nic zavrhnout. Vše je potřebné a když ne pro nás, tak pro ty druhé určitě. Není třeba používat kritiku. Je třeba pochopit celý systém. A proto nehledejte chybu v druhých, ale v sobě. Tam je příčina vaší nespokojenosti. Naučte se životem zacházet a ne jím jen procházet. V tom je vaše štěstí. Nechť je vaše náruč vždy plná lásky.